Přijeli jsme z Karlových Varů, přijeli jsme jako rodina plus naši přátelé, ještě by to své další, Mirek Filipec. Jsme rádi, že jsme mezi váma. Toto odpoledne bychom chtěli věnovat jedné věci. Zajímavé věci, aspoň pro nás. A to je písnice. Se mnou přijela ta moje rodina, povíte, můj manželku asi poznáte, to je ta nejmenší, pak Aneta, Tomáš, Ondřej a Petřík, který se málo usmívá. Tomáš Bertus, no taky už skoro rodina. Takže ty budou tady zpívat, bratr Bertus nám taky pomůže, některých písních jsme za to rádi. A přemu pomůžou nám taky ještě děvčata od mého bratra Kája a Darinka. Tolik představení, o čem bude tady program? Když jsem už byl malý kluk, tak jsem byl známý tím, že moji bratři pracovali a já jsem si ze zavařovaček na zavařování dělal kytaru. A hrál jsem si. A na jedníka jsem zapomněl, taky děkuji. A hrál jsem si na kytaru, skládal jsem si různé písničky. Písnička je příběh, a vy na Moravě to dobře víte, že každá písnička je příběh, o něčem vypráví. Myslím si, že žijeme v době, kdy se vyrábí umělé písničky. A já jsem tak, ač nejsem příliš hudebně vzdělán, začal jsem skládat písničky, různé písničky, k různým příležitostem, na různý témata. Například pohřební písničku s tématem Proč je tolik zbytovů. Zněla z nás zvláště varáci zpopularizovali tu písničku, proč je tolik zbytovů. A různé písničky ne. A o těch písničkách bych vám chtěl vyprávět. Některé písničky mají opravdu velmi zajímavý příběh. První písně, kterou zaspíváme, se jmenuje Hory. To je to, co nás spojuje. Tam v Krušných horách, byl jsem pod Orlickýma horama, pod Krkonošema, teď jsem v Krušných horách a teď jsme pod Beskydama. Všude jsou hory a to nás spojuje. V Biblii se často hovoří o horách. A tahle písnička vznikla na jako vyznání zkušenosti jedné sestry, která byla ze Svobody nad Úpou, to znamená z Krkonoš, měla rakovinu. A ona na doporučení lékaře začala chodit do hor, chodila na borovky. A díky Boží milosti se uzdravila. A my jsme jí napsali písničku Hory. Když se podíváte na hory, tak tam vidíme velikou Boží pomoc. Takže to je ta úvodní píseň, píseň Hory.
Další písnička, která vznikla v Karlových Varech, to ještě ani jsme ve Varech Karlo nebyl jako kazatel, vznikali jsme tam, byli zhruba 2 roky před naším nástupem, to znamená v roku 2000. 2002 jsme nastoupili, v roce 2000. Byli jsme tam s Trutnovským sborem a procházeli jsme přes kolonádu. Jako spod Krkonoší jsme, pro nás to bylo všechno nový, Vary, Světový lázně a tak dále. A teď jdeme s tím sborem zhruba asi s 35-40 lidmi po kolonádě. Zkuste si tipnout, u čeho se sestry a bratři nejvíc zastavovali. U čeho se nejvíc zastavovali. Mluvte, můžete mluvit volně. Co je nejvíc zajímalo? Prosím? Teplý prameny? Vůbec, tak. Něco jiného? Prosím? Obchody, ano, teď, a, výborně obchody, ano, ale jaký? Tuzex, ne, prosím? Jaký? Oplatky, taky jde, pak dvě by oplatky, ještě to bylo dobrý. Stánky, taky jde, pak. Největší hrozen byl vždycky u zlatnictví. Samozřejmě, oni stáli u zlatnictví a radovali se z toho, že tudy nemusí jít, že to bylo samozřejmě, ale vždycky u zlatnictví se nejvíc zastavovali, dívali se na to, na ty ceny, na to všechno. Tam vznikla písnička Perly, že Pán Bůh nabízí nám daleko krásnější věci, než co nám nabízí tenhle svět. A jsme přijeli domů a pak jsme to v Trutnově trošku zpívali, tuhle písničku Perly. Radost, pokoj, klid a mír chci já ti dát. Říká ve svém slovu dobrý Pán a král. Krásné perly on ti dává, každá z nich je jistě pravá vzácná. Pryč dej všechny kýče svoje, nezbaví tě nepokoje, písek jsou. Trpělivost, sílu, víru já ti dám. Říká ve svém slovu dobrý Pán a král. Krásné perly on ti dává, každá z nich je jistě pravá, vzácné jsou. Pryč dej všechny kýče svoje, nezbaví tě nepokoje, písek jsou. Odvahu a lásku také já ti dám. Říká ve svém slovu dobrý Pán a král. Krásné perly on ti dává, každá z nich je jistě pravá, vzácné jsou. Pryč dej všechny kýče svoje, nezbaví tě nepokoje, písek jsou, jen písek jsou, jen písek jsou, jen sexu. Písnička, která teďka zazní, je zase písnička z takového jiného balíčku. Tam u nás je, jak jsem už to říkal v kázání, jeden bratr psycholog. My mu říkáme okresní Kocholoušek. Bratr Bauer, myslím, že jsme přátelé. My jsme seděli, vyprávili jsme si, povídali jsme si o mnoha věcech a shodli jsme se na tom na jedné věci, že to, co nás stáhne dolů, je faleš, pomluvy, fráze. A to nás stáhne i v církvi domů, dolů. Táhne nás to dolů. A to, co nás může jedině vytáhnout nahoru,
je boží, boží ruka. Takže vám zaspívám jako trošku folkovější písničku, pokusíme se. Připravím se jak Bob Dylan. Akorát ten hlas je trošku horší, ale... Ale jako křesťané máte být trpělivý, tak děkuju. Jdeme. Smutek a stín, to mě táhne dolů, níž jen mníž. A já chtěl bych letět, ale ne tam dolů, chci letět výš, chci letět výš. Ptáci volný být. Od starostí obav, od falešných frází, svoboden být, svoboden chtěl bych být. Lidskou špínu, víš, víš, víš. Nad falešnou lásku, nad povrchní sliby, chtěl bych se vznést, chtěl bych se vznést. Dobře však víš, žádná křídla nemám, klesám tam. Kde mě náhle ruka, dobrá boží ruka, táhne mě pryč, táhne mě z bláta pryč. Ptáci volný být. Od starostí obav, od falešných frází, svoboden být, svoboden chtěl bych být. Od starostí obav, od falešných frází, svoboden být, svoboden chtěl bych být. No a písnička samozřejmě začíná už u malých dětí. Dříve naše maminky, babičky zpívaly u kolébavky. Možná to někteří vzpomenete. A ty možná vznikla i muzikálnost Vojkovického sboru. Tím, že maminky a babičky zpívaly. To je velice důležité. A já teda taky jsem se dětmi asi rád zpíval. A protože jsem takové povahy trošku bujarejší,
tak jsem skládal taky písničky, které odpovídaly něčemu, co se právě dělo. Třeba byla tam pární mašina, tak o mašince, pak byly další věci a tak dále. A tak vám zaspíváme takový mix dětských písniček, které reagovaly vždycky na něco. A my vždycky každou tu písničku trošku uvedeme, něco k ní řekneme. Takže to byly písničky, které jsme si zpívali doma. My jsme nikdy nehráli, až jsme si rádi mohli dovolit, že ve Vojkovicích ten mix zaspíváme. Takže vám děkujeme. Písnička je o tom, kolem jezdila občas parní mašinka. A teď ty dva kluci, zvláště tenhle Tomek, jsme nebyli jenom na nádraží a on koukal na parní mašinku a stašovská vada je, že když se něčemu diví, tak má otevřenou pusu. Tak já stále dělal se na mašinku. Tak jsem napsala písničku, my jsme se rádi zpívali. Už mašinka houká, už se blíží k nám, náš Tomášek kouká. Se smál, už mašinka houká, už se blíží k nám, náš Tomášek kouká, a já jsem se smál. Už se sypu k vám, to vám říká přátelé. Už se sypu k vám, už mašinka houká. Ale tatínku, ještě jsme si zpívali takovou písničku o dědečkovi. Pamatuješ si? To je pravda. Oni rádi jezdili do Rtyně a tam byl dědeček a z Holí a velmi rádi spali v jeho v posteli. Tak jsme taky s dětma si zpívali tu písničku. Darinku, je to tak? Je to tak, věď, no, dobře. Takže... Tam, kde hory začínají, tam je rodný kraj. Tam je moje rodná Rtyně, tam se lidi mají. Tam, kde hory začínají, tam je údolí. Tam my máme kamaráda, dědečka z Holí. Půjdem děti tam, ano, budem si tam hrát, ano, a v dědově posteli zase budem spát. Tam, kde hory začínají, tam je údolí, tam my máme kamaráda, dědečka z Holí. A že písnička je naprosto přirozená záležitost každého. A vy jako hudební sbor to víte, vám to není třeba říkat, jo? Taky můj bratr, který sedí tamhle vzadu, napsal takovou jednu melodii a poprosil Ivo, aby napsala k tomu takový text. A protože, jak to víte, na vesnici je vždycky dostatek jedné věci a to je práce. Takže i ta písnička vypráví o zahájení soboty a o tom, jak zabrzdit na začátku soboty. Každý zná víc, co je páteční schon, pořádek ten musí být. Maminka dneska nám udává tón, za práci musíme vzít. Odlož laťku, fanku, kyblík a nebuď sám, vypni sporák a počítač, hned pojď sem k nám. V kruhu se rodiny sejdeme teď, poslouchej, stiš se a seď. Týden co týden je přípravy den, chystat se to těší nás. Pospěš a Bibli si do ruky vem, uslyšíš kytary hlas. Odlož laťku, fanku, kyblík a nebuď sám, vypni sporák a počítač, hned pojď sem k nám. V kruhu se rodiny sejdeme teď,
poslouchej, stiš se a seď. Práci a záliby chcem stranou dát, půjdeme raději ven. Poznáme, jaký tam panuje řád, začneme sobotní den. Odlož laťku, fanku, kyblík a nebuď sám, vypni sporák a počítač, hned pojď sem k nám. V kruhu se rodiny sejdeme teď, poslouchej, stiš se a seď. Poslouchej, stiš se a seď. Poslouchej, stiš se a seď. Víte, když já jsem byl malý kluk, tak jsem neuměl moc zpívat. Měl jsem malý rozsah a vlastně asi dva tóny, vždycky se mě tak říkalo. Takže nikdo se mnou nikdy nepočítal, že bych někdy zpíval. A teď někdy chtěl přesto zapojit, tak mě složil písničku, ve které se vlastně ospravedlňuju, že nejsem žádný velký slavný zpěvák. Ale ta píseň není jenom o tom, ta je o tom, že v písni a v hudbě hlavně důležité nadšení a ne ta profesionalita, takže si můžete poslechnout. Nejsem žádný velký slavný zpěvák, nevyspívám to, co bočeli. Někdy mi hlas ještě trochu skřípá, nevadí mi slavné kapely. Každý den si aspoň trochu zpívej, nebuď jenom pouhý konzument. Zpívej, ať je dobře nebo špatně, Pán Bůh nám dal tento instrument. Mnohý by chtěl být i slavný zpěvák, zpívat lidem krásné árie. Mně však stačí tahle moje píseň. Díky, Pane, že to trochu jde. Každý den si aspoň trochu zpívej, nebuď jenom pouhý konzument. Zpívej, ať je dobře nebo špatně, Pán Bůh nám dal tento instrument. Můžete zpívat spolu s námi. Každý den si aspoň trochu zpívej, nebuď jenom pouhý konzument. Zpívej, ať je dobře nebo špatně, Pán Bůh nám dal tento instrument. Pán Bůh nám dal tento instrument. Takže to jsme si zpěli s dětma v nějaké hlouposti, ale rádi na to, já aspoň na to rád vzpomínám. Nevím, jak oni, ale věřím mi také. Ale písnička taky nás provází i v dobách těžkých. Lidové písničky máme, a i křesťanské písničky, které jsou oslavné, radostné. Ale pak jsou písničky, kdy jsme něco prožívali těžkého. Jako mladí lidi jsme prožívali věci v minulosti dost těžké. I dneska je prožíváte, samozřejmě. A vy asi vzpomenete, že když se třeba chodilo na vojnu. Vzpomínáte na to? Vždycky se šlo se na vojnu, půjde se do dolu nebo na vojnu, zavřeli, nezavřeli, dopadne, nedopadne a tak dále, tak dále. Myslím, že to byla doba taková dost těžká. Nedostali jsme se na školy a tak dále. A tenkrát jsem napsal jednu písničku, jmenuje se Černý mrak. Je to písnička, která vypráví o tom, že
Nebo jsme zpívávali k těm hošům, když chodili na vojnu. Vždycky jsme zpívali jako na rozloučenou. Písnička Černý mrak, ale končí pozitivně. Jako všechno s Pánem končí pozitivně. Takže se pokusíme zpívat písničku Černý mrak. A možná vzpomeňte na tu dobu, když jsme se museli rozhodovat, tady jste možná přišli na vojenskou zprávu a tam bylo napsáno, to jste desky vzali a tam napsáno, jako na balíku neklopit, že jo, tak adventista, jste byl zařazený. Takže písnička Černý mrak. Zvěst krajinou, letí zvěst končinou, že slunce zascel ten černý mrak. V srdce pad smutný chlad, a jak je smutno pak, když člověk bez Boha odchází. Zvěst krajinou končinou, letí zvěst krajinou končinou. Když tu ten černý mrak stíní nám, stíní snad, Ježíš ti pomůže. Že znes nás přes všechny starosti, v srdci klid uhostí. Ježíš tvůj, Ježíš tvůj, laskavý. Zvěst krajinou končinou, letí zvěst krajinou končinou, letí zvěst krajinou, letí zvěst končinou, že náhle odešel černý mrak. Ježíš on odhání života překážky. Ježíš tvůj, Ježíš tvůj, laskavý. Letí zvěst krajinou končinou, letí zvěst krajinou končinou, letí zvěst krajinou končinou. Letí dobrá zpráva krajinou, že Pán Bůh nás všechny při životě zanechal ráčit a že jsme to prožili všichni dobře. A když jsme prožili něco, bylo to dobře, jsme s Pánem Bohem prožili. Další písnička, kterou chceme zaspívat, je písnička, ke které se váže pro mě velmi silná zkušenost. Když jsem nastoupil do učení na místo, které mi bylo učeno stranou a vládou, protože z gymnázia mě doporučili, že tam nemůžu studovat, že nejsem politicky připraven a že bych mohl vést národ a lid na scestí, takže jsem byl určen jako nástrojář do učení. A tam byl ředitelem toho učňovského střediska nějaký pan Souček. My jsme mu říkali dlouhý Souček, on byl velmi vysoký. A tam, když jsem nastoupil, tak víte, že ty učňovské střediska soutěžily o to, které bude nejlepší v kraji nebo i v republice. A mezi jedno kritérium patřilo to, že všichni budou ve svazu mládeže. I já jediný nebyl. I zavolal se mě pan Souček do ředitelny. Přišel jsem tam a on je začal velice laskavým způsobem, skoro jako křesťan. Víš, Petře, ty jsi šikovný člověk, nejlepší učedník a ty nám trošku kazíš reputaci. Víš, my jsme tě potřeli do svazu mládeže. Vem to tak soudružsky trošku, vem to tak trošku lidsky. A teďka mě lámal různě.
No a tak jsem se dal den na rozmyšlenou a zeptal jsem se mýho tatínka a dalších, jaký mi na to názor. Ty měli na to názor úplně jasný. S tímto jasným názorem jsem se vrátil. On se strašně rozkřičel. Řval na mě jako šílený, že prostě takový lidi budou chtěl zastřelit a tak dále, už aby ty sekty zmizely a tak dále. Jinak to byl poctivý člověk, ale tohle neskous. To bylo v roce 74. Přenesme se teďka do roku 2000, do roku 1998, když byl net. O mnoho let dál, to je skoro o 25 let později, je net 98. Na promítání přišel jenom jediný v podstatě přítel, že jo? Honza Matoušek. Přišel, byl nadšený, pak jsme prožívali takové zajímavé věci, byl vyučován božím pravdám a byl pokřtěn. Byl pokřtěn a on platil mezi trutnovské hejsky. No, kouřil, pil, ale takový prostě patřil mezi takovou tu elitu v negativní Trutnova. A když pak byl pokřtěn, tak mě říká, já bych rád, když přišel se na rodiče podívat. No tak já, že samozřejmě, že ano, že jako pastýř, už jsem se tam těšil. A jdeme k té Matoušku na návštěvu. Přijdeme na návštěvu, pan Matoušek mě přivítá, paní Matoušku, a velice krásně se popovídáme a Honza mě říká, pojď ještě pozdravit dědu. Přijdu do pokoje, tam sedí dlouhý souček. Kdyby vedle mě bouchnul hrom, atomová Fukushima bouchla nic, to bylo jemný ševelení. Ten se taky na mě podíval a říká, stáš Fenik. Tak se ti to podařilo toho Honzu zbláznit. Bylo všechno. Nakonec on hledal taky Pána Boha. 25 let, to, že Pán Bůh tak nás zachoval, že jsme byli věrní, nakonec se stalo, že vnuk tohohle ředitele je naším kazatelem a na míráku, který letos na podzim by měl tady kázat. Takže pro Honzu hodně pozdravujte. On také to prožil. A my jsme spolu rádi hráli na kytaru. Oni nám říkali, že jsme bratři, jsme takový hodně podobný byli, velký a máme vypnutý vrásky, to znamená, že jsme tlustý, že jo, vypnutý vrásky ze spoda. A on dělal ještě v jednom obchodě a v tom obchodě, když jsme tam, já jsem tam byl za ním, tak ty chlapi, co se tam chodili kupovat věci, ty instalatéři, když jsem já odešel, tak mu říkají, ty to byl tvůj brácha? Říkají Honzovi Matoušku, je Honza, jo, to byl brácha, to byl bratr. A říkají, nebyl mě. A co se, ty to Matoušek a to je nějaký kazatel, nějaký staž, ne? Říká, no máme společně otce, máme společně otce. Mnoho měsíců si většina instalátorů myslel, že jsme skutečně bratři a my jsme byli jakože samozřejmě přes Pána Boha. S Honzou jsme napsali písničku jednu, jmenuje se Touhu mám. A to byla jedna z písniček, která dojímala jeho tatínka, jinak pravověrného komunistu. Písnička se jmenuje Touhu mám, je taková trošku baladické country, takže to bude. A to jsme se s Honzou zaspívali. Takže až Honzu uvidíte, Matouška, našeho milého bratra, na míráku, tak tuhle písničku jsme spolu s Honzou zpívali. Touhu mám. Touhu mám zvednout se ví, být někým i víc, nebýt jen neplodný strom v aleji. Dokázat, že cenu mám, že jsem tady já. Vidět chci, jak život můj smysl má. Jenom strom, který má péči své, jenom strom takový plody přinese. Touhu mám zvednout se výš, být šťastný a žít, ovoce přinášet všem, stínem být. Radost mít, že cenu mám, že jsem to i já, s kterým vždy dobrý můj Bůh počítá. Jenom strom, který má sad,
své či své, jenom strom takový plody přinese. Pane můj, dík tobě vzdám, že táhneš mě výš, pokud chci, mohu ti být stále blíž. Teď bych vám měl i něco říct. Teda nepřipravoval jsem si to, aby to bylo takový upřímný. Teď by měla zaznít písnička, kterou zpívá Aneta. A my už ji zpíváme delší dobu, ji možná znáte někteří. Jmenuje se Snění. Ale možná, že nevíte všichni, jak ta píseň vznikla, tak vám to teda řeknu. Ta píseň vznikla, složili teda náš otec, tatínek. A vznikla, nevím, před pár lety v reakci na filmový festival, který u nás probíhá ve Varech každým rokem. Ta píseň, jak už název napovídá, je o snění určitém, kdy každý má svůj sen, dívá se na filmy, vidí tam vlastně nějakou tu virtuální realitu, to, co není skutečné ve většině případů. No a jak už možná tušíte, tahle píseň hovoří nebo zpívá o tom skutečném snu, který je reálný. To je asi tak v kostce tahle píseň, takže my zkusíme zahrát a zaspívat. Všechno jsou sny.
než pak v těch Karlových Varech vidíte, než jde ten účastník toho filmového festivalu po 6-7 filmech v hlavě guláš. Tak to je zajímavé se podívat, ale je to zajímavá zkušenost. Jako na každém vzoře jsou děti. A čím jsem starší, rád se na ně dívám. Ne, že bych se jim vysmíval, ale usmívám se, jak jsou jiné, jak jsou prostě zajímavé. A čas od času mě napadne, bylo by to dobrý být ještě klukem. Ještě klukem. A jedna věc je na tom, to je taková bolestivá, a to je to, že nám běží čas. Já chci zaspívat písničku, kterou jsem se napsal tak trošku pro sebe. Zpívám si, rodina už ji nemůže slyšet. A tak jsem je poprosil, aby zaspívali se mnou. A jmenuje se Ještě chvíli, malou chvíli, chtěl bych klukem být a pak se raduji jako dítě z té zprávy, že v nebi jednou klukem budu zase. Ještě chvíli, malou chvíli, chtěl bych klukem být, umět si hrát, taky s ní. Nepočítat hodiny a času se jen smát, tak bych chtěl žít, to bych měl rád. Bibli čtu tu krásnou zprávu, klukem mohu zazvít, času se smát. Taky snít. Ježíš zve tě k sobě domů, je to moudré tam jít, pokud chceš čas zastavit. Něco skončí, odejde to pryč, to bych si přál, velmi přál. Nejsem sám já v této touze, je nás jistě víc, kdo by chtěl čas zastavit. Bibli čtu tu krásnou zprávu, klukem mohu zazvít, času se smát. Taky snít. Ježíš zve tě k sobě domů, je to moudré tam jít, pokud chceš čas zastavit. Jsme se měli, že bychom trošku pojíprávali v našich písničkách, tak taky je ten nejmladší a to je Petřik. On měl obavu, že tady bude málo lidí. A tak, protože říkal, že tady je dost lidí, takže by zahrál, viď? On když si chodil na klarinet a pan učitel nepochopil jeho umění a tak se rozešli v umělecké spolupráci, to tak, Petřiku? A tak jsem se ho vzal do učení, a ne, tak neučím nic.
A oni s Ondrou zahrali jednou takovou hudební číslku, který jsme si napsali jen tak pro radost, prosím vás. Jo. Takže také doma muzicujeme, také si doma šmedláme. Vy jste to viděli. Takže Petřiku, chceš něco Petřiku říct? Ne? Nemáš slovo, dobře. Teďka tady na mě kýváš, jak to mám něco říct, k téhle písničce. Já, abych řekla pravdu, tak moc nevím, co k ní říct, ale tu písničku teda jsem složila já trošku a ta písnička je o takových těch našich možná nedostatcích, původně to bylo myšlený nedostatcích ve vzhledu, protože my dívky se tím někdy trápíme, tak jsem to tak napsala na ten papír. Ale myslím si, že ta písnička může být i o jiných nedostatcích, o jakýmkoliv nedostatku, který možná pociťujeme, ale Pán Bůh nás má přesto rád a jsme jeho originál, který on stvořil tak, jak jsme v dnešní podobě. Tak asi tak jsem to myslela. A já když jsem tu písničku napsala, tak mě to hrozně potěšilo, protože já jsem byl dospěhovatej a můj bratr Pavel byl velmi pozitivní, o něm ještě za chvilku mluvit a on mě říkal, Petře, tím se netráp, ty máš jednoduché opalování, pouze to spojíš. Takže, Anetko, děkuji za tu písničku. Dívám se na sebe, přemýšlím nad pyhou, která je kde neměla být. Proč Bůh tak žertoval, když v knize knih napsal, že mu budu okrasou? Bůh hledí do srdce, nehledí na pihu, kterou někde za uchem máš. Dům už má pro tebe stavěný na míru, vždyť si jeho originál. Dům už má pro tebe stavěný na míru, vždyť jsi milovaný originál. Dívej se do sebe, přemýšlej nad pyhou, kterou možná na duši máš. Kéž i tvou jedinou a hlavní ozdobou je naděj, víra a dál to znáš. Bůh hledí do srdce, nehledí na pihu, kterou někde za uchem máš. Dům už má pro tebe stavěný na míru, vždyť si jeho originál. Dům už má pro tebe stavěný
nad sebe je pihaté nebe, ze zora se usmívá. Také se usmívej, s Ježíšem počítej, ať na ty pyhy zblízka se podíváš. Jako se radujeme z písniček, které jsme si poslouchali z Vojkovic, skutečně teďka nezačíná medovat. Rádi jsme si poslouchali a posloucháme si. To jsem měl velikou radost třeba, když ty bratrance a sestřenice, jich 12, se sešli a složili si písničku a zaspívali si, tak pro radost. Já si myslím, že to bylo moc hezký a tak oni vám se pokusí rádi zaspívat. Všichni chváme Pána Spasitele, vždyť nás stvořil, zemřel za nás. Chváme Pána, přijde z nebe, brzy vezme si nás. My jako adventisté bychom měli právě chválit Pána a vyprávět o tom, že brzy přijde. Možná jsme na to trošku zapomněli. A tak jestli chcete, broukejte si s náma refrén, až to Ondra trošku zvýší. Pána, protože on brzy přijde, tomu tak věříme. K nám do sboru chodí na sestra, ona má manžela, který není věřící. A on se, vedeme rozhovory o Pánu Bohu a jednou jsme spolu seděli asi do půl druhé nebo do dvou hodin do rána. Jestli je možné poznat Pána Boha. A jako reakce na to vznikla na písnička. Ta písnička se jmenuje Vím, proč to nechápeš. Necháme to proto, protože se špatně díváme. Až se dobře podíváme, uvidíme Pána Boha. Poslechněte si tu písničku a tady prosil na zabitu se, jestli by nám pomohl. Vím, proč to nechápeš, vždyť je to jasná věc, nejde ti vidět do nebe. Oči své zavíráš a jenom přemítáš, proč není všechno pro tebe. Co není, může být, nechápeš, pochopíš, že Bůh je mocný, má tě rád, je
když oči otevřeš, kolem se rozhlédneš, poznáš, co chce ti všechno dát. Stačí jen pohledět na ten náš krásný svět a musíš zůstat tiše stát. Tak třeba malý květ říká ti tolik věd, že Bůh dal všemu krásný řád. I ptáci v povětří a lesy na horách vypráví krásnou zprávu všem, že Bůh tě miluje, pro tebe pracuje, chystá ti ještě lepší zem. Když Boha uvidíš, možná se zastydíš, on vedle tebe věrně stál, a potom pochopíš, že Bůh je tobě blíž a chce tě svojí láskou řád. A tak si zpívejte, v srdci se radujte, tobě se Bůh přítelem stal. On tě moc miluje, pro tebe pracuje, i zdá ti ještě lepší zem. Stačí jen pohledět na ten náš krásný svět a musíš zůstat tiše stát. Tak třeba malý květ říká ti tolik věd, že Bůh dal všemu krásný řád. I ptáci v povětří a lesy na horách vypráví krásnou zprávu všem, že Bůh tě miluje, pro tebe pracuje, chystá ti ještě lepší zem. Stačí jen pohledět na ten náš krásný svět a musíš zůstat tiše stát. Tak třeba malý květ říká ti tolik věd, že Bůh dal všemu krásný řád. I ptáci v povětří a lesy na horách vypráví krásnou zprávu všem, že Bůh tě miluje, pro tebe pracuje, chystá ti ještě lepší zem. Že Bůh tě miluje, pro tebe pracuje, chystá ti ještě lepší zem. Že Bůh tě miluje, pro tebe pracuje, chystá ti ještě lepší zem. My jsme skoro v závěru, ještě dvě písničky. A ta písnička, kterou zaspíváme teďka, je zvláštní písně. Pro mě je velmi zvláštní. Zhruba před 5-6 lety jsme byli na dovolený, 6 lety jsme byli na dovolený na Karolíně, možná tam někteří byli, na Vertyni. A když jsme tam byli, tak v té době byl můj bratr Pavel nemocný. Ale pořád byla naděje, že se vyléčím na rakovinu a pořád byla taková naděje, že se vyléčí. A já jsem spal dole na baráku a přišel za mnou jeho syn, bylo to ve čtvrtek. Říkal mě, Petře, chtěl bych s tebou mluvit, taťka se už nevyléčí, taťka zemře. On tenkrát studoval medicínu, byl mu 49 roku v té době, pak v 50 zemřel. Taťka zemře, pokud Pán Bůh neudělá zázrak. Ale jestli jste prožili někdo, když vás opustil někdo blízký, určitá bezmoc, zoufalství, jste na dovolený a teďka jste křesťan, jste věřící člověk, ve vás se to strašným způsobem mele. A to je to, o čem jsme si hovořili, že jsou věci, které v životě nerozumíš. Nerozumíš jim, absolutně nerozumíš a nevíš proč. Nevím, že by někomu nějak ublížil ten člověk, spíš byl ku pomoci. Snažil se také žít nějakým způsobem zdravě, nekouřil, nepil. Jeho spolužák, který nekouřil akorát při spaní, jo, jinak pořád kouřil, ještě je dodnes žije. A začal zápas v mým srdce. A já jsem se začal brnkat a napsal jsem si písničku Dovolenou. A tak jsem nějak si tam vyspíval sám pro sebe a pak jsme si párkrát zaspívali, že ta písnička je, pro mě vyjadřuje, že už se těším na tu jednu dovolenou do nebe, na tu věčnou, kde už nebudou ty starosti, které jsou tady. Tam se už těším na tu věčnou dovolenou. A tak tuhle písničku vám chceme zaspívat. My jsme přemýšleli, že jsme promítli pár obrázků, ale pak jsme nechtěli dělat žádnou triznu. Možná každý vzpomeňte na toho někoho, kdo vám odešel. A Pán Bůh nám dává obrovskou naději, že se opět setkáme. A o tom je písnička Dovolená. Dovolená.
Dovíte se právě, že vám umírá bratr. Jste na dovolený. Na vás bolí srdce. Každý z nás lidí, a já to chápu, touží si prožít pár krásných dní. A je to hezké prožít čas prázdnin, odložit starosti, svobodný být. Dovolenou, dovolenou v nebi budem jednou mít, bude trvat nekonečně, v Bibli se to píše, vím. Dovolenou od bolesti, nemocí a potíží, dovolenou nekonečnou, dovolená v nebesí. Na této zemi vše jednou končí, prázdniny, mládí, radost i klid. A je to smutné, proto tak toužím být jednou v nebi a prázdniny mít. Dovolenou, dovolenou v nebi budem jednou mít, bude trvat nekonečně, v Bibli se to píše, vím. Dovolenou od bolesti, nemocí a potíží, dovolenou nekonečnou, dovolená v nebesích. Uvěřte zprávě nádherné zvěsti, že nás Pán volá v nebeskou vlast, volá nás prožít prázdniny věčné. Bude to pokojný, svobodný čas. Dovolenou, dovolenou v nebi budem jednou mít, bude trvat nekonečně, v Bibli se to píše, vím. Dovolenou od bolesti, nemocí a potíží, dovolenou nekonečnou, dovolená v nebesích. Dovolenou, vytouženou, bude to čas setkání, bude tam i strýček Kulda, i můj otec, já to vím. Dovolenou do bolesti, nemocí a potíží, dovolenou nekonečnou, dovolená v nebesí. Na to se těšíme všichni. Jsem rád, že jsem v církvi, která má ten název adventisté, očekavatele. My, když se setkáme v Karlových Varech, si říkáme, my s těma sestrama, bratřima, kteří odcházejí, tak si říkáme, sejdeme se u čtvrté brány. U čtvrté brány se sejdeme, tam se sejdeme všichni karlovarští, můžou tam přijít i vojkovičtí, samozřejmě. Jsme rádi, když tam bude nás víc. To je ta naděje. Na této zemi všechno končí. A poslední písnička, kterou chceme zaspívat, je písnička, která mám k ní taky jako osobní prožitek a ten nechci ani moc vyprávět, ale je to píseň, jmenuje se Z hlubin k výšinám. Přál bych se, abyste zůstali v tom, co konáte tady. Hodně zpíváte. Pozbuzujete, potěšujete. Ale potěšujete taky sebe, že zpíváte. Máme z toho velkou radost, že jste sbor, který zpívá. Víte, že já nejsem žádný zpěvák, ani tak nějaký moc velký hudebník nejsme, ale chceme zpívat Pánu, Boží chvále, Boží radosti. A možná někdo, kteří znáte Mirka Kenika. Znáte někdo Mirka Kenika, on zpíval. A on jezdil s takovým programem po lázních a pořád jsme se domluvali, že bychom měli složit nějakou písničku. Protože že to je pořád plytké, že to je takový
sice o Pánu Bohu, ale nemá to vejšku. Tak jsem napsal písničku a s ním jsme pak spolu napsali text Z hlubin k výšinám. A ta písnička se stala na tom koncertním turné po těch lázních, jednou nejúspěšnějších písniček. Lázenští hosté chtěli stále zpívat písničku Z hlubin k výšinám. Že někdo táhne z té hloubek výš. A o tom je víra přeci ne, že nás Pán Bůh každý den z té hloubky, když jsme dole, tahá nahoru. A tak používejme tento nebeský výtah, to, co nás tahá, z hlubin k výšinám. A pak vzlétáme jako orly, neseme se. A to je lehkost života. A to bych přál vám, Vojkovickému sboru, vám všem, jak jste tady. Abyste, když spadnete dolů, aby vás byl to Pán, který vás táhne z hlubin k výšinám. Tak si poslechněte tuto píseň. A pak bych s váma chtěl ukončit krátkou modlitbou a textem. Píseň Z hlubin k výšinám. Životem jít, vítězit, já jsem si přál, však níž a níž jsem se propadal. V té hlubině mne našel Pán, už nezoufám. Výšina. Mě láska tváři sílu dá, dál jít nechci víc už sám. Vždyť vzácný cíl před sebou mám. Zaplatil z lásky své dávno předtím, než vůbec kdy já pochopím. On vzal můj žal, jdu lehce dál, jen vzhůru svůj zrak upínám. Vzlétám k nebes výšinám. Mě láska tvá vždy sílu dá, dál jít nechci víc už sám. Vždyť vzácný cíl před sebou má. Mě láska tvá vždy sílu dá, dál jít nechci víc už sám. Vždyť vzácný cíl před sebou mám, vzácný cíl před sebou. Vzácný cíl před sebou mám, vždyť vzácný cíl před sebou mám. To je pár písní, které provázely můj život a mé rodiny. Těch písní vzniklo asi 300 různých písniček, některé si nepamatuju, ani jsem to napsal, nenapsal, ani se tím jako netrápím. Ale byly to písničky, které jsem si vždycky rád napsal. Některé přinesly požehnání, některé zapadly. Ale ty písničky, těch pár, co jsme vybrali dneska, byly písničky, které měly svůj příběh. Příběh, které se váže k nějakým lidem. Abych s váma chtěl na závěr, dnes se pomodlím, přečíst jeden verš. Možná máte oblíbený texty, tak bych si trošku psal, abyste měli taky ještě jeden oblíbený text.
Žalm 20. Ono to odpovídá trošku mému naturelu. Mně se moc líbí ten text a pozbuzuje mě. Žalm 20. verš 9. Oni klesali až padli, my jsme povstali a přetrváme. Víte, kdo vyhrává? Kdo stojí. Vůbec nezáleží v téhle chvíli, jestli seš nahoře nebo dole, to je úplně jedno. Víte, co záleží? Jaký máš směr. Jestli seš nahoře a jdeš na přistání, sorry, máš smůlu. A jestli seš úplně ubitej, ale máš na bránu, na výšku, tak paráda. Ty budeš stát. Tak se netrap, kde seš teďka, ale trap se tím, jaký máš směr. Oni povstali a zůstali, oni klesali a padli. Oni povstali, přetrvali, zůstali, oni klesali a padli. Moji milí bratře, sestry, Vojkovičí, přeju vám, abyste stále jako raketa šli nahoru. Abyste šli nahoru. A když padnete, pořád to zvedat. A spravedlivý člověk je v tom, ne že je bez chyby, ale v tom, že stále povstává. A to kež vám Pán Bůh přeje. A zpívejte doma. Hodně zpívejte si. Vyndejte dráty z uši a zpívejte. Radujte se z toho, že mám Pán Bůh tenhle dar dal. A dneska jsme vám ukázali, že neuměle také zpíváme i my. Tak Pán Bůh vám žehne. I kdybyste klesli, povstávejte, až zůstanete stát. Můžeme se postavit a se s vámi pomodlíme závěr. Můj Bože, chci ti poděkovat za svůj život, kudy jsi mě vedl. Chci ti poděkovat za to, čím jsi mě provázal. Chci ti poděkovat za příběhy, které jsem mohl zažít ve svém životě, ať dobré, či špatné. A chci ti poděkovat za vše, u čeho jsi byl ty, Pane. Děkuji ti. Prosím tě, abys teď, milé bratry, zachoval nejen při životě, tom tělesném, ale duchovním. Aby ten, kdo je ubitý, aby opět povstal. A ten, kdo povstal, aby stoupal výš. Aby nikdo z nich neklesal. Bože, ty je tak podpírej. Dávám tě do tvých drahých rukou. Prosím o požehnání pro ně. Aby se vzájemně milovali, radovali se ze své společenství. Rodiny, aby rostly. A Bible, jak jsem ráno už prosil, vůni životu tomuto kraji. Díky ti, Bože, za to. A děkuji ti za jejich dar. Dar hudby, kterým tolik těší a potěšují kolem sebe. Chválím tě, Pane, za ně. Amen. Pánu, kam žehnej, provázej vás a nikdy neviděnou.